A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je moje milá kolegyně Ester Janečková. Janečková, která je pro lidi zejména známá pořadem Pošta pro tebe, která se obnovuje, čili ano. Zase bude Pošta pro tebe, popláčeme si. A už se na to těšíte, Ester? No, těším se moc. Pošta měla vlastně rok pauzu, tak jsme si tak myslím všichni odpočinuli. A teď skutí do pláče. Teď skutí do pláče, za dva měsíce máme první natáčení a od ledna snad bude. Jestli tady něco neprovedu a zase to nezruší, třeba nedají tam někoho. Že byste tady něco provedla? Já myslím, že ne. Ne, to já myslím taky, že ne. A druhá věc je, tak on, no, jako takový pořad chybí, že jo? A oni určitě. Mně teda určitě, bo já v podstatě, já jsem si to i nahrával, abych si to dvakrát za sebou. Ale to vy máte ještě jeden pořad, ten mám ještě radši teda, než Poštu pro tebe. Sama doma. Sama doma, to je moje. To je jako... A jaký témata vás tam baví? Počkejte. Ne, víte co, mě sama doma trošku rozrušuje. Jednak já se leta chystám dělat sám doma pořád. Mm-hmm. A pak, jako já jsem taky pomáhal doma, a to sama doma, jak je celý emancipovaný, a teď se tam tak brebentí, že jo, a co si včera pekla, tak se úplně ignoruje třeba ta historie toho sama doma, jaký to bylo, když byla žena sama doma. Mm-hmm. Vy to pamatujete vůbec? Když já jsem byla sama doma? No tak, když jste byla, jaksi na začátku, tý samoty doma, to znamená třeba, jo, jo. Když jste měla dítě a teď začaly první starosti a tak. To se neignoruje, to my tam rozebíráme i s psychologama. Jo, já to vím. No a teď jsme třeba měli artrózu celý týden, to by vás třeba zajímalo. My nemyslím, že byste to... Ne, artrózu? Se... To můžu prodávat, ale... Ne, já jsem si to připravil. Přivezte mi pomůcky, prosím. Sem uděláme si sama doma podle mě, jak jsem to já absolvoval. A já jsem si tady nechal připravit pomůcky. Uvidíme, jak jste na tom byla sama doma a jak na tom budete dneska. Teďko dělejte jako, že jsme partneři, jo. Mas. Tak, voda se vaří. Je to dobrý. Tak, jednu plenu dáme jako, že se vyvařila, jo? Tak schválně. To tady Krištof ještě měl látkový. Kde je Krištof? Jo, tadyhle je Krištof. No, dobrý den. To je manžel, známe. Krištof. No, manžela poznám. Ten Krištof vypadá jak manžel už. No a teďko schválně, umíte se podívat, jestli je dobře vyvařena? No tam nemáme vůbec mídlo žádný, to bysme. No, a nevaří, to by mělo asi vařit, to by mělo být na 90. Hele, mám ho, mám ještě origoš. Jo, super, ale já myslím, že to 90 mít nebude. Ne, jako, to není jako úplně to. To se bál, že bych se opařil. No a jestli umíte udělat takový ten gryf? To ne, to se dělalo takhle vždycky. Se udělalo... Jo, kouklo se, jestli tam jsou hovínka nebo ne. No, ukáž, no jde to. A zase se jelo chvíli. A po jedný, abych jich tam byla, zase, no, to je jako, víc, jo, no, to taková zkrátka, ukáž, no jde to. A pak to musíme někde vymáchat, ale ještě. Ne, to my to budeme dělat po fázích, protože jsme tady jako v televizi nebo v divadle, ale zatím vyvařujte, protože já si přinesu prknu. Ukažte. Že hli tu mým. No to se podíváme sama doma. No a tady je to jak u nás doma, já furt lítám, že jo? Tak. Já jsem měla ale zlepšovák, my jsme to žehlili rovnou už složený, aby se to jenom vydezinfikovalo. To no to je... není dobrý, protože tam má přijít to teplo do styku kvůli těm mikrobakterím přímo s tou bavlnou. Dobře, ale když máte napařovací... Moje děti teda dostávaly úplně... Teda zapnout, ne, to je jako... Vy furt chcete dělat právě to, co není potřeba, jinak já lítám jenom. No tak je dobrý, no. A teďko budeme tady, to si dáme sem. Pozor, nespadne to, nemůžete dát na takhle malou plochu. No, když nespadne, tak ho můžu dát i na malou plochu, ale... No, někomu spadne dítě i z velký plochy, ale... My máme panenku. A teďko jsem zvědavý, jak to budete jako umět.
S klasickou plenkou. No. No, měly by být dvě, jo, protože ta jedna se pročůrá tuto věc. No to nejenom pročůrá, ještě jde o kloupy. No právě. No ale my to jsme teď probírali s tou artrózou no. Sama doma, že když ty kyčle jsou v pořádku, tady jsou docela dobrý. Tak, že stačí i úzký vázání, řekl ten pan doktor. No, dejte holčičce širší, nevíme, jak to má. No tak to budu, to počkejte, taky podržte, to jsem blbě složila. Když to má být na širší, no. Tak to musíme dát jenom na třetinky. Tak, takhle. A vy neděláte takový ty cípy proti sobě? No to byste musela ještě jednu plenu. Vždyť já mám tady. Jo, aha. Já mám plen tady, udělejte to úplně regulérně. No tak regulérně jsem na to měla takový ty kalhotky, že jo, doma. Já jsem zase jiná generace než vy, to my už jsme... No já chci, abyste viděla, co já ale měl děti... sám doma. Děti máme podobně starý. Jsem byl, hele, nám když narodilo dítě, já nebyl dva roky venku. Jsme to vůbec nestíhali, byli jsme dva sami doma na to. Já. Myslíte ještě tohle tam? Jo, a tohle jste udělala dobře docela, no. No, já jsem zdravotní sestra, že? Jo, takhle, čili vy to vlastně umíte z toho. No, ne, že bychom... A teď ty uzlíky, jo. No, teď takhle, ono se to pak ještě může tímhle tím fixovat, že? No, fixujte. Tak, jo, taky kyčle fixuju dobře, ne? Jo, to vy jste dobrá. Jo, a teď jako ono takhle, co, myslíte blbý? Ne, jde to, no. A to už bude strašně, tohle ještě, to je veliký takový hodně. Ne, a či to... moc pohnout, já bych to nechala jen takhle. Jenom takhle, jo. Co? Dobrý, ne? Dobrý. No tak dobrý. Sunar. To zvládnu teda asi. Jo? No. Tak vemte si vodu tady z prádelny jako. Tu mýdlovou, jo? No ne, počkejte, hrnečkem si ji naberte tady. A teď jsem ohromně zvědavý, jestli to opravdu umíte. Ne, já jsem to nikdy fakt nemíchala, já jsem vždycky kojila ty děti, až jako, když byly už pak veliký. No dobře, do 15 jste asi nekojila, no. Ale pak jsme přešli na normální mlíko, no. Rovnou. Mm. No a teďko, teď se vzal. Dobrý, a teď se vzal. Sunar, že jo? A co se první muselo, no, tak neukazujte tu značku, jak tím neděláme reklamu, ale... Ty jste to řekl. No ne, ale oni byli, on byl v papíru, to jste dávali ty kupony v lékárně, protože to bylo vlastně na příděl. A teď, aha, co se muselo první udělat? Podívat když se, jestli není prošlej. Doma. Správně, a pak? Protože to, co psali komunisti na obalu, bylo všem jedno. Očichat to, podívat se, jestli nejsou moly. Ne, dvě lžíce se museli vyhodit. Fakt, jo. To věřit jste vyhazoval jako... věřice. No ty se museli, protože to bylo žluklý třeba. No a ta třetí nebyla žluklá. Ne, to z vrchu, říkala doktorka vždycky dvě lžíce, vyhoďte. Dobře. No, čili vy jste si koupila Sunar na ty poukázky v lékárně a pak jste půlku vyhodila. Tak jste nějaký zvíře, tak jste mohl dát Sunar třeba. Já měl zvíře, ale mají jména, to jsou děti, to jsou takový zvíře. No a teďko, teď to přijde. No, máte blbou odměrku. No dejte tam. No, no, jako tak... přiměřeně teda nějak. No ne, počkejte, vy to budete dávat rovnou do flaštičky. No to si snad děláte legraci. To jsou pak takhle štěrchá, ne? Ježiš, já jsem opravdu Sunar nikdy nedělala. Si musíte rozdělat v tomhle. Aha. Dost se nám to tam tady zhoršilo. Tam ty to, tu plínu už nevypere, co jste tam. Dejte jo, se. Jo, jo. A teď začne moje machrovina, hele. Já jsem včera dělala palačinky, to je pod jenata steny. No a teď uhněte. Dá. Umíte to? Mm-hmm. Ale byli... vy to umíte mnohem líp. No, tohle byli jako starousedlíci a my modernisti jsme měli tohle. Mm-hmm. Normálně jedu, prokvedlám, žádný hrudky. A ochutnat se to má? Nemusí. Ne, to nemusíte s ohledem na to, že to není úplně to. No a teďko teprve se to dá, to je to naopak zase zlepšíme. Jako... No a teďko? Teď to musím se trefit. Já to no dělejte to nad prádelnou, no. Tak. A je to horký teda, ale jo. Musíme si kápnout na předloktí. No to jsem vám chtěl, no, to ještě jo, tímto to zakončíme, teď tohle. Jak si vyzkoušíme teplotu? Kápneme, já se nechci kapat, že to pálí. No já mám jiný trik. Fakt, jo. Je to? Au, je to horký. A my jsme dělali tak. Ještě máme tohle. Víte, na co to je? A když by to hrdkovalo třeba? Přesně. A vy jste teda ty zkoušky udělala na výbornou, jste. Na výbornou, děkuju. Půjdeme sednout. Pak mě zaujalo, že vy máte psa, toho si ukážem, Lundehunda norskýho. A ona hárá zrovna ty linka. Ona hárá? Ona hárá už dva dny a pojedeme za ženichem.
Jo, ne, ale on je to strašně zvláštní pes. Jsme se mohli, já jsem jí mohla přivíst klidně, to je škoda, že tady ještě je pan Herčík potom po mně, nebo to je překvapení, že on přijde. Není to tady si lidi. To si tak, pokud to bylo překvapení, tak skončilo. A, no a to je ten Lundehund norský. No ne, tak to je pes, který umí takovýhle vývrtky, že? No, to my rádi předvádíme, protože si lidi myslí, že jsme jí právě zlomili vás, když no, předvedeme, no. Co umí. A i další kousky a vy jste chtě to... rozpřáhnout hodně. No, to tady máme taky. A vy jste to věděli, že tohle umí? No, tohle. Jo, teda to má výraz, jako kdyby to dělali se mnou. Tak ty Lenka. Tohle jsme nevěděli, ale já jsem tehdy jsem kojila Sáru zrovna a zadala jsem do vyhledavače, že bych chtěla malýho psa s retrievří povahou a vylezlo mi tohle. Lundehund? Jakože... No. A má 7 prstů. On má 7 prstů? Ona, no i on teda, ale ta naše ona taky. Aha, no a tak to si člověk moc neužije jednou, když je spočítá a pak už jako co no, tak dívej se lidi a někdy prej se objeví i veterináři, kteří by chtěli uštípnout ty některý, jo, že se, ale že, to má že jako, si myslí, že to je jako, že to má vírustek. Jo. Ale on je to správně. No, ale takže vy máte Lundehunda s tím, že má on nějaký speciální povahový vlastnosti ještě, kromě toho, že má ty vývrtky? Úplně neskutečně štěká, strašně legračně, takovým vysokým hlasem. Na tohle vypadá výborně, to vypadá, že na fetovaný. A ona to běžně nedělá, tohle teda Tylky dělá jenom, když jí pomůžem, jakože jí tu hlavu. No, tak možná to udělali ve Photoshopu, to jo, člověk neví. Že dali člověka jo. Pryč. Je no. Strašně hodná, říká se jí kočkopes, ona se tak jako čistí sama, je čistotná, ráda leží na gauči nebo v posteli, tak to asi hodně psů. No a když bude pošta pro tebe, tak myslíte si, že to naváže na ty úspěchy, nebo jste z toho nervózní? Nervózní zatím nejsem a byla bych ráda, kdyby to navázalo. Tak máme hodně příběhů za tu dobu, co jsme nevysílali, tak ještě... No ne, oni taky diváci si odpočnou někdy, ono se to a tak právě, jako... A právě, že by se to mohlo jako... A zregenerovat. A že bych potřebovala jako do toho nastoupit s nějakou novou energií. Vy? No, úplně nevím, co to znamená, ale vlastně mám takovou představu. Počkejte, vy máte tu představu, nebo vám to někdo řekl? Na to si dejte velký pozor. Řekni to střihač jeden, no, který... No, jako to oni říkají tyhle lidi. Jo. Většinou jsou úplně bez energie celý život. On teda říkal, že on by taky potřeboval na to novou energii. No, ale jinak on může stříhat i bez energie, ono je to jedno. A mají takový přitvrdit, je oblíbený český pokyn. Jo. Nikdo neví, co to znamená, ale všichni to doporučují. To je pravda, že to mi taky říkají, že bych měla přitvrdit. Že byste měla přitvrdit. To se říká na všechno. Přitvrdit, novou energii, refreshnout. Nově jinak. Restart, nově jinak. Je to vyčpělý, okoukaný. Mm-hmm. A všechno to říkají lidi, kteří většinou mají ponožky v sandálech. No. Takže nemám brát vážně. Ne, neberte je vážně. A taky druhá věc je, tak se pojďte na něco, oni se svou energií. Mm. Že jo, tak on když tam stříhá takhle, tak mě mu stačí ty energie málo relativně, na to nedejte vůbec a pak je teda ta pochvala česká jen tak dál. To je jako vrchol, čeho můžete v Česku dosáhnout, dostanete Nobelovu cenu, tak vám řeknou jen tak dál. Ester Janečková. Ester, vemte si tady. Jo, děkuji.